V budovaném objektu Leteckého muzea Metoděje Vlacha v Mladé Boleslavi byly slavnostně zahájeny práce na projektu Letecké muzeum interiéry. Další etapou tak pokračuje výstavba živé letecké expozice, která bude v rámci České republiky ojedinělá. Zahájení se zúčastnili zástupci Středočeského kraje, investorů a členové nadace Letadlo Metoděje Vlacha. Je hotová stavební část, teď probíhá druhá etapa, to je interiéry, to bude teď každým dnem vysoutěženo a mělo by se to dobudovat do 12. dubna, kdy mělo být slavnostní otevření už konkrétního muzea. Celá myšlenka toho muzea je založená na tom, že si divák užije v podstatě nejenom, že uvidí letadla stát v muzeu, on je uvidí lítat, on je uvidí, jak se s nima vyjíždí ven, jak se do nich leje benzín, jak si vojáci oblíkají uniformy, jak se do nich nasedá, jak si nasazují čepice, spousta těch letadel se nahazuje rukou, jako ve 30. letech, čili ty lidi to uvidí to živý. Vedle toho si budou moct zalítat na trenažérech, takzvaných simulátorech. Budou z první světové války, bude na ně foukat, bude se to s nima hejbat, budou si moct zaskákat na simulátoru jako parašutisti a samozřejmě, že děti si tady zajezdějí na malých šlapacích letadýlkách. V Leteckém muzeu Metoděje Vlacha nebudou pouze vystavena letadla. Návštěvníci si například na visuté lávce budou moci prohlédnout i řadu unikátních historických doplňků. Umístěny zde budou i simulátory. Bude tady například unikátní sbírka leteckých kamer a fotoaparátů, z kterých se za první války i za druhé války fotografovalo z letadla dolů to území. Budou tady například zvláštní uniformy z 20. let, ze 30. let. Budou tady například, je tam krásná kombinéza z kožíšku ušitá, v které lítal například náš slavný pilot Novák a podobně. My v současné době jednáme se Škodovkou, že by vlastně se tři muzea, která jsou na území Mladé Boleslavi, to znamená jejich, naše a ještě to muzeum, které tady vlastníme, tak by vlastně se spojili a mohli by nabízet konkrétní věci, třeba jednu vstupenku pro všechny a další věci, které by jsme mohli nabídnout. Takže si myslím, že pro návštěvníky Mladé Boleslavi to může hodně znamenat. Muzeum patří k pětici staveb, které se mohou pyšnit titulem Stavba roku 2014. Výsledky této soutěže zveřejnila nadace pro rozvoj architektury a stavitelství. I proto byla do prostor budoucí restaurace umístěna připomínková deska. Ta cena není jenom za architekturu, je to za návrh, projekční návrh, architektonický návrh, ale taky za kvalitu odvedeného díla jako fyzicky. Pokud vše půjde podle plánu, bude Letecké muzeum Metoděje Vlacha v Mladé Boleslavi otevřeno 12. dubna 2015 u příležitosti Mezinárodního dne letectví a kosmonautiky. Tvůrci stavby netají spokojenost. Mohlo by být už docela hezké počasí, v dubnu už se dá i lítat, takže pokud se nám to povede, otevřeme to muzeum k tomuto datu, tak se můžou návštěvníci nebo diváci vašich pořadů se můžou těšit na to, že tady budou i lítat letadla. Pro nás to se dá říct jenom jedno slovo, je to skvěle. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská, Mladá Boleslav.